Také v 18. týdnu roku 2013 budete mít dost důvodů, proč sledovat živé vysílání Hrej TV a proč navštívit Hrej.cz. Například v pondělí budeme od 15 hodin vysílat další díl seriálu Retro Let's Playů. Opět se podíváme do dob DOSu, do raných 90. a vytáhneme další klasiku, kterou tentokrát bude sportovní záležitost jménem Ski or Die s nezapomenutelným soundtrackem a disciplínami jako sjezd z velkého kopce anebo snowboardová úrampa. V úterý navážeme tradičním velkým Hrej TV vidcastem. V něm se tentokrát budeme zaobírat tématikou série Call of Duty. Do studia se sejdou, aby si o hře Call of Duty a jejich následovnících popovídali Petr Štrekr, veterán Call of Duty, Jarda Mewald, pro něhož je to jedna ze srdečních záležitostí, a speciálním hostem vysílání, které odstartuje v 18.00, bude i host z řad závodních sportovních hráčů, takže dojde řeč i na multiplayer a i na progamingový rozměr Call of Duty. Ve středu 1. máje si i my dáme chviličku oddechu a půjdeme se políbit se svými slečnami a dívkami pod rozkvetlé stromy. Ale ve čtvrtek už to zase pořádně napálíme a bude to od podlahy, protože budeme hrát v seriálu Hrajte s námi akční záležitost jménem Far Cry 3 Blood Dragon. Titul, u kterého jsme možná nevěřili nebo nebyli si jisti, zda nejde o aprílový žertík, opravdu vyšel. Je tady, je divoký, zvláštní, výstřední, ulítlý. Říkejte mu, jak chcete. Každopádně budete mít možnost přesvědčit se v našem hraní první hodiny, zda stojí za to a zda je to opravdu dobrá a chytlavá střílečka. V pátek všechno uzavře tradiční Hápot, ve kterém Jarda Mewald a jeho hosté proberou všechna aktuální herní témata, hru týdne, retro a pochopitelně odpovědi na vaše dotazy, kterých chodí stále více. No a do vysílání pružně a průběžně zařadíme také videorecenzi na Dead Island Riptide. A abych to tak nějak obloukem uzavřel, na Hrej.cz, kde všechny tyhle ty pořady můžete vidět, pochopitelně bude vycházet mraky novinek a spousta zajímavých článků, ať už půjde o recenze, preview anebo rozhovory. Takže buďte s námi, čtěte Hrej.cz, sledujte Hrej TV a bavte se!